Dobrý den, vážení zákazníci. Dovolte mi, abych vám představil CC Freshride M. Jsou to opravdu stylové a jedinečné pánské sportovní boty z kolekce Adidas Performance. Jsou šedé barvy a mají bílou podrážku. Na bocích jsou 3 stříbrné proužky, které zasahují až do podešve. Tyto boty jsou vyrobeny technologií Climacool, na což upozorňuje i nápis na jazyku a v zadní části boty. Materiál Climacool je vysoce prodyšný a tím pádem jsou boty velice vzdušné a hodí se do teplých letních měsíců nebo prostor s uzavřenou cirkulací vzduchu. Vložka Climacool velice účinně absorbuje pot a odvádí ho ven z boty, takže máte nohy vždy v suchu. Na podešvi byl použit materiál Adiwear, což je ve skutečnosti vysoce odolná pryš, která vydrží i extrémní zatížení a brání brzkému opotřebení. Zároveň je podešev konstruována tak, aby tlumila nárazy při došlapu a tím šetří vaše klouby i páteř.